z mediálního ateliéru a zeptám se jí na pár otázek ohledně tvého ateliéru. Dobře. Tak na čem se tvým týmem pracujete? No, pracujeme hlavně na minutkách a na kronice, kterou děláme teda jenom večer, když už všichni spí, ale ty minutky se snažíme udělat co nejvíc, takže hlavně na minutkách. Tak jak ti jde práce s tím? No, jsem překvapená, že to jde docela dobře. Já teda jsem jako nikdy nebyla jako ve filmovém ateliéru, takže je to pro mě nějaký něco jako novýho, ale jde to dobře, jsem ráda. A poslední otázka. A jak se ti s nima pracuje celkově? Celkově jako se všema dětma? Mm-hmm. Tak já to jako to mám ráda, mě se s nima pracuje dobře a přijde mi, že se jezdí jako hodný děti, takže kdyby jako tady byl někdo zle, tak to bych viděl, ale pracuje se mi dobře se všema s vámi. Dobře, děkujeme. Jaru, a já se tě zeptám na pár otázek. Na čem s tvým týmem pracujete? Tak s mojím filmovým ateliérem pracujeme na takovém filmovém cvičení. Je to dramatické dílo a se vám víc neprozradím. Počkejte na dnešní generálku, kde to všechno uvidíte, zhodnotíte a tak. Dobře. A jak se ti s tím týmem pracuje? Pracuje se mi skvěle. Děcka jsou moc šikovní. Vlastně celý toho cvičení byl jejich nápad. A myslím si, že jsme si to všichni moc užili. Děcka pracovali na 100%, zkoušeli si kameru, střih, režii a i psaní scénáře. Já za sebe jsem opravdu spokojený a doufám, že takový děcka potkám i na dalších turnusech. A poslední otázka. Jak si myslíš, že celková vaše práce dopadne? Tak, abych se přiznal, tak my už máme sestříháno, takže už můžu trošku zhodnotit výsledek. Myslím si, že to je hodnotím výsledek kladně, myslím si, že se nám to povedlo, ale jak říkám, uvidíte dneska na generálce a počkám na zpětnou vazbu od diváků. Dobře, děkujeme. Ahoj, dneska tady máme Sapču z hereckého ateliéru a zeptáme se jí na pár otázek ohledně jejího ateliéru. První otázka, na čem s tím týmem pracujete? Pracujeme na takovém jako muzikálu Pohádky Madrigal a děti vlastně vymýšlí písničky a choreografie. Uh-huh. Další otázka, jak se ty s nima pracuje? My máme hodně šikovné děti, jsou moc hodný, nezlobí nás a jelikož s tím pohádkem lidí, tak na tom pracují dobrovolně a dost často i sami. A poslední otázka, jak si myslíš, že nakonec vaše práce dopadne? Já doufám, že dobře. Děti, jak jsem říkala, cvičí i sami na pokojích, takže to není jenom o tom, že cvičíme spolu. Takže si myslím, že by to, jak jsou do toho zapálení, mohlo pomoct tomu, aby to dopadlo dobře. Dobře, děkujeme.